Petře, první zápas po reprezentační přestávce jste zvládli, porazili jste Vítkovice. Jak jste viděl to utkání? No tak rozhodně bylo těžký, bylo to, všichni byli odpočatí a zdravě nadržený na tu hru po té repre pauze, takže to bylo lítavý, dohrálo se to. A jsem rád, že jsme to zvládli takhle, že jsme odstartovali tu přestávku, no po té přestávce takhle tu čtvrtinu zase. Vítkovice přišli před zápasem o dva nejlepší střelce. Ono to mohlo být asi trošku dvousečné z pohledu Chomutova. Sice pro ně ztráta, ale možná o to více ten tým mohl semknout. Jak jste to vnímali před zápasem? No, abych řekl pravdu, tak já jsem ani nevěděl, že teda ztratili nějaké dva hráče. Ale tak možná jim to ubralo něco, možná ty góly nedali kvůli tomu, ale Kopr zase dneska to vyčapal parádně, takže jako to bylo snažší, no, pro nás, myslím. Vy si ten zápas budete pamatovat asi hodně dlouho, vzhledem tomu, že jste střelil první gól v extralize. Jak jste viděl tu svoji trefu? Tak Čerus to tam vyhrál, čistá bule, já jsem akorát viděl, že tam je místo, že snažil jsem se to hodit na bránu, tam to někdo od nich tečoval, že gól, a tyhle momenty jsou vždycky speciální, že? Když někde jste v lize jakoby, a dáte potom góla, takže tohle jako beru takovou třešničku na dortu z tohohle vítězství. Už máte schovaný puk? Jo, určitě, mám ho tam připravený, jen ho nadepsat a postavil ho někam do vitríny. Co pokladník Štěpán Hřebejk už se ozval? Ještě ne, já musím rychle se osprchovat a zdrhnout, aby na to zapomněl, ale uvidíme, jak to bude. No. Vypadá to, že teď na přelomu té reprezentační přestávky máte bodově plodné období, protože jste měl asistenci i v Mladé Boleslavi. Uklidnilo vás třeba to, že jste poprvé v extralize bodoval a tím pádem taková ta jistota přišla? Tak no, možná trošku uklidnění tam bylo, ale jako já nejsem nějaký, který by koukal na body, že by mě to těšilo úplně nějak, jako, že bych byl klidnější, jako, určitě mě to těší, ale že bych na to nějak vyloženě koukal, spíš mě řeje, že jsem dostal tu příležitost zase a že jsme se hráli jako dobrý zápas a odehráli jsme špičkově. No. Ta trefa asi může vám i osobně pomoct v tom směru, že přišli tři noví obránci, takže ta konkurence zase trošku narostla. Tak já nevím, to je teď na trenérovi, jak to postaví, jak to vidí, jako prostě já jsem tady jeden z těch mladších, takže já jsem rád za každou příležitost, abych se porval prostě o sestavu a takhle to vidím já, no, tak určitě teď budu muset hrát ty hráči, co přišli, takže uvidíme, koho pošle pryč. Moc nechybělo a měl jste i dva góly v zápase, tam ke konci vlastně jste trefil tyč. No, já nevím, jestli to byla tyč, já jsem se bavil s Dolejšem, s brankářem Vítkovic, prej jsem mu trefil tágo, jako hokejku, takže možná, já nevím, já jsem tam viděl místo, snažil jsem tam trefit, ale nepadlo to tam, no, ale jako, to už by bylo takový, to už by bylo moc velký, to by bylo i drahý možná moc. Po druhé v sezóně jste vynulovali střelce Vítkovic, čím to podle vás je, že se vám na Vítkovice letos daří? Já nevím, já teda ve Vítkovicích jsem nehrál, osobně teď těžko říct, tak já si myslím, že vždycky to je jako výkonu golmana, že jo, prostě já dneska Kopr zachytal výborně, prostě byl si jistý, my jsme mu podle mě i taky pomohli, takže možná o tom, no. A když jste měl vybrat jeden klíčový zlomový moment toho dnešního zápasu, co by to bylo? Já ne, možná ten gól, když jsme jim dali na 3-0, protože oni pořád kousali, hlavně v druhé třetině, že Kopr to zavřel úplně, nedostali jsme gól, tak to asi jsou klíčový body v té hře. Asi tak, no.